Ahoj. Ahoj. Jak se ti líbí v Čelákovicích? A jak se ti včera hrálo první den? No, je to tady dobrý, je tady dobrá atmosféra a dobrý kurty. Ty na to kolik ti je, tak podáváš hodně dobré výkony. Včera čtvrté místo. Očekával jsi to. A jak vidíš svou kariéru nohejbalovou, když máš takhle dobrý start? No, tak to čtvrté místo jsem opravdu nečekal. A nohejbalovou kariéru spíš to takový koníček, jakoby. Ale v extralize se určitě potom Ačku vidíš. Ne. Jsi skromnej. Jenom někdy řekni, že jsi skromnej. No musíš říct pravdu, řekni jenom, že jsi nikdy skromnej. Ne, to v pohodě. Dobře, teď se ptám trenéra, jak hodnotíš vsetínský kluky mladý obecně? Tak já musím říct, že obecně bych to měl zhrnout, tak jako musím říct, že jsou pracovití. Někdy to s nima teda velká dřina, protože jako každý mladý kluk mají i jiné zájmy, jsou celkem občas neposlušný, že Davide? Ale zase na druhou stranu mě to strašně baví. Navíc, když se dostaví ty výsledky, jako se třeba dostavili včera, že ač jsme byli asi jedni z nejmladších, kdy tady David je vlastně ještě kategorii mladší žák, tak uhráli krásné čtvrté místo. A kdyby mi to někdo řekl před začátkem toho turnaje, tak bych to bral všemi deseti. Ale nakonec jsem byl malinko zklamán, že mám chyběla taková ta třešnička na tom dortu, že udělat nějakou tu medaili, že kdyby to tím vygradovalo, ale jinak musím říct, že to bylo super. Takže ve Vsetíně je dobrá základna. Jak vidíš zbytek dnešního dne, výsledky? Jaké jsou očekávání? Tak musím říct, že určitě v trojkách už nebudeme mít takové velké ambice, jak v těch dvojicích. Přece jenom jsou tady starší kluci, kteří už jsou vyspělejší, kdežto my tu trojku budeme hrát bez bloku a teďka, když na nás přijdou takový v úzovkách těch ranaři, tak asi už dostaneme za uši, ale to neznamená, že se zdáme. Myslím si, že kluci tady ještě zabojujou a byl bych spokojen, kdybychom postoupili ze základní skupiny. Tak já vám přeju hodně úspěchu s toučkama i tobě zvlášť. Děkujem. Tak pojď, musíme postoupit ze skupiny, jak jsme to řekli.